kapelu na Stražky, hodlám se s ním trochu pobavit. Chceš se přidat? Díky za pozvání, ale... Asi se Nemáš rád pohled na krev, co? Ne, dělá se mě zle, když vidím. Jasně, nejdřív na něj vyzkouším elektrický obušek, o kterým nekoná. Jo, Erik chtěl, abych se o něho postaral osobně. No to se nestane. Takhle to jen bude trvat to trochu díl. Ten skurvenec si nezaslouží strchnout rychle. Nebudu se s tebou o tom hádat. Fajn, tak já jdu. Strašně smrdí, musím se někde umýt. Řekni Edimu, že o Luku se starat nemusí. Hej, Vinci, otevři dveře, už to skončilo. Ty ještě žiješ? Jo, a co si čekal? Hele, než půjdeme domů, nechceš mi píchnout tady s šípkou růženkou? Víš, to není tak špatný nápad.